Takže čau lidi, vítejte u nové videa zase z GTAčka a dneska si zase děláme nějaký mise pro Vincenta, což bude už asi první setup a pak final. Okey dokey. To bychom asi takhle no. Nice. Tak, co budeme dělat teď, ty vole? To by mě ale zajímalo. King device, ok. To je nový, to já nemám. To je nový, to jsem neměl. Pokčem. Převlekl jsem se. Au. No. Když pojedu tudy. To Innocent Boulevard. Pak se jmenuje. Jsem schopný být za něma, yes. Otázka, kam to jelo? Nahoru. Jo, tamhle jsou. Ha, I'm hacking you, ha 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 ha. Ale nesar, jo? Pak jenom celý... Díky za pomoc! Za něm. Že jsem neschopná pít a se trefit. To jdu vytučit. No. Prosím. Lol. Tady mě to je, že to bych udělal stealth, nechceš bavit zase. Jo, no tak na. Na. Jo, dobrý. To jsem myslel, že to bude úplně stejný jako ten heist. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. There was some silly talk, was I not a step? Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Slow. Yeah, slow. Ah. Got the mama. Fucking fight back. On it. I guess that. Máma, taky ta máma, co to mohlo jít? Tady, taky. Jo, počkej, tady jsem asi kontrolovat, jsem dement. Ne. Tak něco, takže může vzít ono hovno. Hello. Says they don't know you come. Check this out for some advanced strategy. We're gonna need clucking bell crates big enough for you to hide inside. Yeah, that's right. We're gonna troll knows this factory. Something we can use. Seize it and bring it back. Yeah, Hulk. Prosím. Tak jsem tady, tady takhle šoupnu, než se k tomu nalezem, co je super. A bum. And konec. Yes sir. Sir. Konec, uděláme se domů ten fajn haste nebo jak tomu říkat, nevím. Když asi jo, asi final haste. Tak jsem tady a jdeme na final, hej. Final. No, budu si moc věřit, ale tak zkusím to, že? Já budu hrát moc opatrně. Doufám, že to je final. Pokud ne, tak budu smutný, ale píše to tam final, tak no, určitě ano. Jo. Já. Je to ono. Jdu s tím napiju. Počkej, že já nebudu to... já budu fakt v tom boxu a z... To měl pravdu, vymyslel jsem si to dobře. Jasně. On si toho těla všim. Okay. Jo, to je vchod, OK. Jsou tady.
On se už měl takový sus, ok. Put her on the guest list. Hope I don't regret this. Hope I don't regret this. I'm feeling hella. A už to posral. Nevadí. To mohlo být dobrý. Dělej. A to mohlo být tak dobrý. Dobrý. Rychle, lootíme to. Řádně to lootíme. Takže to tam není vidět. To by už taky mohli udělat. A to asi už bude až 6, no. Tak, bereme. Kokainos. Kokaina. A já sice se už šňupnu. Jakože smál bych se, kdyby to takhle fakt bylo, jako. Ale jako bylo by to funny, no, kdyby se na... Až bychom to byli měli hotový, že by si cestou šňupnul. Protože je vzal. No, nevím. Vyměrna. Kamo, vy mě nenecháte ani vyléčit. Au. Molotov! Jak se otočil? To nuk. No. Vykoukni. Konečně. Já na to jebu to. A víte co? Dejte mi key kartu. A jdeme na to. Jdeme to poslední vyloučit. To jsou ty hlensty, že jo. This is muscle. Okay. This is muscle and cocaine. To prezident. Když já můžu. Tak ne. Koustrajovala. Kokain? Oh yeah. Kokain. Jít kokain k tobě. Mě zajímalo, kam se mu to všechno vejde, but ok. Tady už nic nebude. To je ještě safe? To chceš debil. Půjdu to office. A ty si myslíš, že vím, kde je office?
jsem jak spadal, možná Fisko bude tudy. Píčo jsem se postal. Já nevím rychle healovat. Ne. Jo, dobrý den. Tak, hele, I have klíč. Oh, klíč. Ale počkej, kde je? Jo, tady. Joink. A že mi jde dozad. No tak to jako hádám, že ne. Ohoho. Ne, nic nebude. Tak, jdeme hacknout komputer. Já. No dobrý. Teď už můžu k tomu save. Tak. Ty. Jo, takhle. 30, 20, 71, ok. Je 30. Tak. 21 a 71. Bom. Give me cash. A teď jdeme do píče. A hit. Že hvězdy mám já. Neměli mi policajti náhodou pomoct? To bylo neplánované. Já ani nevíte, jak se soustředím, ty vole. Uměle. Oh, I see. Tady je to auto vlastně. A jo. Hello, bitch. Já chci jenom říct, že jsem se jenom jsem projel a už jsem neměl armor. Vždycky. Ale prostě moje tradice do toho bouchnout. Tak.
A máme to. Oh, hell yeah. Excellent work. Mission accomplished. Now to the vital matter of payment. As I'm sure you can appreciate, there are certain transactions I can't be party to as an officer of the law. If I've learned anything from my consociates on the LSPD, it's how to look the other way. Irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it because it's what I wanna fucking do. Now remember, as far as I'm concerned, you get that factor as often as you like. As long as you're getting your reasons to keep looking the other way, I'm acting. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the LSPD are also improving. Just got these babies in. Fresh off the line. Guess who picked one up? Until next time, let's disassociate. Mám půl míče. Nice. Půl melounu. OK. Uhnilé. Tak. Nahodíme. Bum. Bum. Yes, máme trade price, let's go, teď jde jenom. OK, to mě asi nezajímá. Rank up, nice. Po tisíc. A nic. No máme plus nějaký. Jo, čepicu mám. Teda, no nic, díky mi, že jste se jako. O, 250 ještě. Lol, to jsem nevěděl. Jump. Takže jsme z toho měli. Když to děláte poprvé, tak 850 tisíc. Což je hezký. A jinak když to budete opakovat, tak budete mít půl míče jenom. No nic, díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále. A zatím bye bye. Yeah. A 4, easy. Čus.